Nadcházející týden bude především ve znamení zahájení výsledkové sezóny za třetí kvartál na americkém trhu. Výsledkovou sezónu už ve čtvrtek zahájila hliníkárenská firma Alcoa, která zaznamenala meziroční růst tržeb o 11%, naopak na straně zisku zaostala za odhady analytiku až o 50%. Další firmy budou své výsledky zveřejňovat již od úterka příštího týdne. Podle agentury Reuters se očekává meziroční pokles zisků firem z indexu S&P 500 až o 4,4%. Největší pokles zisku by měl zaznamenat i nadále energetický sektor, kde se očekává propad až o 65%. Naopak největší růst bude tažen firmami z telekomunikačního sektoru, kde očekáváme růst až 11%, a finančního sektoru, kde se očekává růst až přes 10%. Podle našeho názoru nižší ceny energií a solidní výkonnost americké ekonomiky by mohla vést k tomu, že by mohl pozitivně překvapit i sektor spotřebitelského zboží a technologické firmy. Celkově by výsledková sezóna mohla vyznít pozitivně již díky velmi negativním výhledům analytiků. Významných společností příští týden bude reportovat již v úterý například společnost Johnson & Johnson a technologická firma Intel. Jako první z leteckých společností bude příští týden ve středu zveřejňovat své výsledky společnost Delta Airlines. Během týdne rovněž reportuje i většina významných amerických bank, počínaje JP Morgan v úterý, Bank of America a Wells Fargo ve středu a na závěr během čtvrtka banky Goldman Sachs nebo Citigroup. U investičních bank se obecně počítá s velmi výraznými propady zisků, především v důsledku poklesu zisků z obchodování s komoditami, měnami a dluhopisy, které podle analýzy Morgan Stanley mohly propadnout o 10 až 25%. Slabý výsledek se navíc nebude týkat pouze uplynulého kvartálu, ale nejspíš půjde o dlouhodobější trend. Co se týče makrodat, dojde na americkém trhu především ke zveřejnění meziměsíčního vývoje maloobchodních tržeb a průmyslové produkce za měsíc září a indexu CPI, kde se očekává pokles o 0,1%. Finální index CPI vyjde rovněž souhrnně za eurozónu, kde se také očekává pokles o 0,1%, konkrétně za Německo, kde očekáváme stagnaci na nule. Ve středu očekáváme zahájení povinné nabídky odkupu akcí společnosti pivovary Lobkowicz. A na závěr bych ještě ráda upozornila, že středa je rozhodným dnem dividendy na akcí společnosti Pegas Nonwovens, která by měla dosáhnout 1,15 eur na akcii.